Venkov nejsou jen vzpomínky na dětství. S mámou jezla, jsem si myslela, že to na mě jenom hraje, ale bylo to doopravdy. Teď bych rád viděl vaši matky. Na mě nic není. Ta holka je praštěná poní. Jsou to i osudy lidí. Když chce mít ženská dítě a furt ho nemá, tak ho chce mít čím dál víc. Se svými problémy. Buďte ráda, že nemáte vlastní děti. To poněkud přeháníte, paní Šimonová. Rudolf Hrušinský. Ty seš mrtvej pták. Jako chápavý lékař. Vy jste ten novej doktor? Jak jste to poznal? My jsme vlastně kolegové. Stejně všichni vaši pacienti skončí nakonec u mě. V melancholické baladě Dým bramborové natě. V úterý ve 20.00 na CS Filmu.